Tak pojď. Budeme si psát. No jasně, lup tak, že ti občas napíšu nějakou tu SMS-ku. SMS-ku? No. Jak jako SMS-ku po tom všem, co jsme spolu prožili? Já chci dopis. Na papír. S pořádnou gramáží. Půjčku. Pojď sem, pojď. Pojď sem, to víš, že ti budu psát, pojď. Pojď. Neboj. Já taky budu psát. Jak můžeš něco nakreslit? Nakreslím. Ještě na mě volá.